Jak tady? Neviděl jsem. Já jsem se neviděl. Tak tam dáme malý děvčata. Malý děvčata, veteránky. Já no, více tam není. Potřebujeme jít a široký brod, že? Máme odstartováno, novomalinčí už valí. Kluci vypálili hned na poprvé. Všechno postrojováno. Takže start se nám podařil hned na poprvé. Koš už máme v kádě, respektive rozstrojí. Takže máme odstartováno. Start se nám podařil na poprvé, ale já to zprávám. Takže kluci vypálili. Už letí do kádě. Kluci dopředu. Dobrý tělí nevidí, na pravém proudu se nepodařilo zapět proudnice. Takže borci z Leštiny už nám vyběhli na závodní dráhu. Holky nám
vypálili na závodní dráhu. Za nedlouho bude voda ve stroji. A uvidíme, jak se s tím hovorci z Bratrušova vypáli na závodní dráhu. To nám letí do pláně, všechno je odběhli až na rozhled. Takže Janovice nám vypálili na závodní dráhu. Košík letí luxusně do vody, do kádě a už to máme. Uvidíme, co na to proudáci. Na podruhé všechno v pořádku. Kluci vyběhli na závodní dráhu. Máme zapojeno.